Poslední červencová sobota patří v Lednici tradičně hodům. Jak už můžete vidět za mnou, právo dostali hodaři od starosty a nyní se může rozjet ta pravá zábava. Tu v Lednici obstarává 20 krojovaných párů nejrůznějšího věku. Ty nejmenší děti má na starosti organizátorka hodů paní Marie Zpěváková. Já jsem se přidala po 6 letech, co organizoval hody pan Janota. Přidala jsem se s tím, že jsem přišla na hody a měli jsme tady cizích stárků, tak jsem se s paní Kabátovou domluvila, že zkusíme sehnat tady z Lednice i stárky, aby jsme prostě měli svoji chasu. Takže dělám to 9 let a za těch 9 let jsme tady vlastně vychovali z malých dětí už velké stárky a velkou chasu. Jsou za to strašně vděčná a ráda. Samozřejmě už se o to stará chasa velikán a já mám na starost jenom ty malé děti. I tak je to ale velice zasloužilá práce. Mohla byste nám prozradit, kolik celkově členů má letošní chasa? Já mám 18 malých dětí, 12 velkých. Pro mě jsou to děti. Věřím, že jsou to pro vás děti, protože jste je de facto vychovala k lásce k tradicím, k lásce k folkloru. Jak to ale probíhá z hlediska organizačního? Kdy se začínáte scházet, abyste začali zkoušet? Velká chasa se schází v průběhu celého roku. Já se s dětmi scházím 2-3 měsíce předem. Potom se s hlavníma stárkama domlouvám, co bude, kde budeme zhánět kroje, kdo už má svoje, co kdo potřebuje. A takhle to organizujeme dohromady. Nejdůležitější na hodech je obstarání krojů. Z velké chasy si musí půjčovat kroj téměř 3/4 tanečníků. Paní Zpěváková také prozradila, co radí chase v předvečer hodů. Já jenom dávám radu takovou, aby celé hody vydržely, protože je to v letním období, je nám horko, a aby si je hlavně užili. A hlavně jsou ráda, že už začala naše chasa jezdit i po okolních hodech a vlastně vidí, jak to funguje a čím by se měli zlepšovat, co by měli dělat. A hlavně nám i letos teda začali napomáhat na krojenky, kterým moc děkuju a myslím si, že tím jsme udělali velký krok kupředu. Na krojenky jsou lednické ženy, které se podílí na organizaci hodů přípravou krojů. I díky nim se do Lednice mohly hody vrátit, jak přibližuje starosta Lednice Stanislav Straškrába. Těžko se srovnávají naše hody nebo bělovské hody, kde prostě v těch okolních, nebo lhovské hody, lhovecké, kde ty tradice nebyly přerušeny, byly prostě, jsou opravdu desítky let držený, kdežto u nás hody nebyly a zhruba před 16 lety se začaly pomalinku obnovovat, až jsme se dostali do té fáze, kdy si myslím, že už jako věřím tomu, že vydrží i dál a že to bude pokračovat. Vždycky se těším na ten začátek. Teď jako starosta předávám hodové právo, ale i předtím, když jsem byl zastupitel nebo nebyl jsem starosta, tak když chodil průvod po Lednici, tak se u nás vždycky zastavovali a bylo to strašně příjemné prostě potkat mladí lidi, kteří mají zájem obnovovat nějakou tradici, hlásí se tím k obci, prostě chcou udržovat ten život jako těch lidí, takový jako ten komunitní, bych mohl říct, takže to je to, co si myslím, že má, to je to, co mě bavilo a co jsem vždycky rád podpořil. Já jsem viděl, že je tady spousta tanečníků, od úplně až malých dětí, až vlastně po dospělé lidi. Co vy děláte z pozice starosty, respektive z pozice vedení obce, aby ty hody vlastně mohly proběhnout? Tak v podstatě podporujeme především finančně. Zapůjčení krojů, zaplacení hudby a nevím, tyhle ty náklady, technická spolupráce, to všechno takový okolo, co je, co není moc vidět. A nebo se to ukáže potom, až jsou všichni, ale neví se, že to zatím stojí ta obec. Jo? Takže je to asi otázka spíš peněz, technické pomoci, než čehokoliv jiného. Hody se samozřejmě neobejdou bez tanečníků, které doprovázela slovácká kapela Romana Horňáčka z Rohatce. Jeden taneční pár nám řekl, co se jim na hodech líbí nejvíce. Úplně nejlepší asi zábava samozřejmě, na kterou se všichni těšíme a jako každý rok se tady scházíme jako chasa a ty zkoušky, když se vždycky po roce sejdeme jako tací staří přátelé, tak je to vždycky asi jako paráda.
Ty zmínil zkoušky, jak vlastně probíhají ty zkoušky jako takové? Jak je to časově náročné, jak často to bývá? Zkoušky jsme měli dvakrát do měsíce, v pátek bývaly asi hoďku a půl, tancovali jsme s paní Martinkovou, která nás učila nové tance, některé to učila od základu, protože máme hodně nováčků a tím si taky myslím, že jsme se hodně posunuli v tom tanci a celkově i ve zpěvu. Je nějaký tanec, který máš za úplně nejoblíbenější? Nejoblíbenější tanec, no tak asi to bude valčík nebo polka, ono je to takové rychlejší vždycky, tak moje tanečnice je taková trošku dominantnější, takže ona vždycky si mě vezme do parády a když nemůžu, tak ona si mě trošku chytne a ukáže, že můžu. V Hodové chase ale netancují pouze zkušení a zasloužilí tanečníci. Lednické hody lákají i nováčky. Tady tihle tři mladí lidé jsou na Hodech letos úplně poprvé. Chtěl bych se vás zeptat, jak vlastně probíhal samotný nácvik těch hodů? Řekl bych, že připravovali jsme se pečlivě. Myslím, že jsme si to tady pěkně pečlivě zatancovali tu vrtěnou a ten verbuňk, takže jsem s tím spokojený. Probíhalo to úplně skvěle, nemám tomu co říct. Snažili jsme se a šlo nám to, takže jako vyšlo to. Ty. Můžeme potvrdit, že to všechno krásně vyšlo. Máte v plánu, když to máte už téměř za sebou ty hody, jít i v příštím roce? Ano, určitě. Tak to samozřejmě. A kdybyste měli říct divákům, co je vlastně v Lednici na Hodech specifického, proč by sem diváci vůbec měli se přijet podívat? Tak celkově ta atmosféra tady, že nás tady prostě různě sjeli se lidi z různých vesnic, takže nás tady povíce. A je to tady prostě jakože dobrá atmosféra, všichni se tady bavíme, je to tady prostě super. Tak. Skvělá atmosféra, výborná. Já si myslím, že na rozdíl od ostatních vesnic tady je pěkný mix turistů a tady domácích, takže když se to tady pěkně pomíchá, všichni to tady zapijou, tak je to tady dobrý.